Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šachy, já jsem Petr Koutený, pojďme si připomenout krásnou partii Jana Jacková a Anatolí Karpov z roku 2008 a pojďme se ještě jednou podívat na ohňostroj, který rozáří šachovnici v závěru této partie. Doufám, že se vám tahletá partie a tohleto video bude líbit, pojďme na to. Mám tady pro vás první variantu, zatím se nic neděje, ale chci vám ukázat, jak malé rozdíly dělají velké věci, protože kdyby teďka ten černý zahrál D6 a hrál hlavní variantu, dejme tomu v Scheveningenovi, tak dává určitě střelce na E7. A když je střelce na E7, tak nechodí dáma na H4, ale třeba v této variantě by šla dáma na G3. Jasné, že dáma by nechtěla jít na H4. Tam se dívá černého černopolní střelec a neříkám to náhodou, protože zpátky do naší partie uvidíme, že ten černý dá toho střelce na D6. Ano, porozí vzetím na H2 a potahou F4 hrozí bílá tah E5. Dobře, střel na C5 je možná nepříjemná nebo příjemná vazba, která se dá lehce vyřešit tajemně jezde z E2, C3. A teď právě ten černý zahrál tak D6. Ten rozdíl je v tom, že normální Takový ten známý plán bílého je dáma E1, dáma G3, ale v naší partii, protože není střelec na E7, ale na C5, ta bílá půjde až na H4 malinkatý rozdíl, který rozhodí typické plány na atomy a uvidíte, že když se dva atomy štěpí, tak často vzniká velký výbuch. Normálně první tah je správný, ta bílá šla králem na H1, protože není moudré stát ve vazbě. Dáma E1 a právě teď dáma H4. Nejlepší obranou na křídelní útok je hra v centru šachovnice a proto Karpov zahrál tah věž E8, připravuje tah E5 nebo D5. Ví, že teďka se něco musí stát. Jana zahrála moc pěkný tah jezdec na F3, připravuje tah jezdec na G5 s nějakými útočními šancemi. No, eh, Karpov ví, že se na něho něco hrne, tak se snaží, jak jemu známé všemu předejít a zahrál tah E5. Mohl zahrát i D5, ale po tahu E5 je tady hrozba vzetí pěšce na H7. Jediná obrana je jít na E4, což by ho mohlo stát pěšce, protože po tahu jezdec na G5 je tam dvojitá hrozba dáma H7 jezdec E4. Ale otázkou je, jestli by ti dva Černého střelci nedávali černému kompenzaci. Já vím, dřevo je dřevo, pěšec je pěšec, ale dva střelci jsou dva střelci. Stále si myslím, že tohleto je lepší za bílého a pravděpodobně si to myslel i Anatolí Karpov, protože zahrál tah E5. Jana zahrála B4 a teďka vzala na E5, protože připravuje oběť věžky na F6. Možná mohla hrát i tah F5 a já chci ukázat, jak by se tohleto mohlo hrát. Dejme tomu, že centrem to ten černý bude stále hrát a mohl by zahrát tah D5, tak tady je hodně silné zahrát na G5. A proč je to silné? Protože když si tu šachovnici rozdělíme na tady takovou část, tak tady je jenom jeden obránce, ale máme tady jeden, dva. 4, 5 útočníků. Takže 5 na jednoho, to je jako ve fotbale, kdyby utíkalo 5 dobrých útočníků na jednoho obránce. To bude gól. Takže právě o tom jsou šachy. Když chcete útočit, je potřeba na území, kde budete útočit, mít víc figurek v útoku, než má váš soupeř v obraně. No, ale zpátky po tahu B4. Vzala na e5 a teďka zahrála překrásný tah jezdec g5. Hrozí, samozřejmě věž bere f6 dáma h7. A po tahu h6 Jana vzala věž f6 a to je hodně pěkný tah, který se nebojí. Zajímavé by bylo vzít na f7 a to taky vychází, protože to by asi Černý musel respektovat. Ale tady je druhá oběť která už nejde vzít. Aktuálně to je figura za dva pěšce a útok. Vzít toho střelce už je hodně nebezpečné, možná vyhrávající za bílou. Dáma na D8 mě dává smysl a střelc na G7. Další oběť a neskutečná pozice, kde bílá by mohla obětovat dvě figury a pravděpodobně by to byl vyhrávající útok. Jsou tady tahy jako je jezdec H5, 13 C4, věž D1 a je hodně těžké pro člověka tuhle pozici zachránit. Samozřejmě je taky těžké vidět tuhle variantu a správně si ji vyhodnotit, takže chápu, že to Jana nehrála. Ale kdybychom to dohráli, tak potahu věž na g šach, vzetí, vzetí, věž D1 a věž na D7. Jenom varianta, která ukazuje, že tohle se opravdu nedá bránit. Ale nevadí, po tahu H6 bílá vzala věžkou na F6. A to je hodně odvážný, protože možná nejde hnedka vidět, co všechno se může stát. Kdyby třeba ten černý vzal na F6, tak nejlepší tah Tady je zahrát jezde z na H7. A to už není lehké vidět, najít a hlavně to ubránit, protože samozřejmě hrozba je dáma H6, s F6, Střes H6, ale dá se to ještě hrát po tahu Král bere H7. Nejlepší je jezde z G3, ono vzetí na H6 nemusí spěchat. Jak jsem říkal, když chcete útočit je potřeba dát do útoku víc a víc figurek. Prostě mít tam převahu co do množství. Množství se taky počítá. Víš, H8, dáma F6, teďka střes H6 já si je asi Právě proto, že tady je ještě ten jezdec. Možná je tady ještě věžka. A možná je tady ještě střelec. Takže tohleto by mohlo být vyhrané, ale ještě by se to muselo hrát a nebylo by to tak jasné, jak to bude jasné v naší partii. Potau H6, černý teda vzal na G5 a potau ústřez G5 je jasné, že ta věžka se bere ale jenom jednou, protože pak je máte na H8. A ten Karpov zahrál střelec na E6. Jak byste teďka pokračovali? Protože ano, je to útok, ale Černý je Karpov, který vidí všechno a všechno ubrání. Takže chce to najít nějaký dobrý tah. A ten tah tady je, protože Jana zahrála tah Jezdec na F4. Ten kůň se moc dobře nebere, protože pak je tam dáma H7, dáma H8, hrozba zajímavé tady bylo ještě zahrát střelec na H6. Protože dejme tomu po vzetí na H6 je věž 6 a věž 8 No, je to trošičku nepříjemný. Samozřejmě, kdyby ten černý zahrál něco špatně, tak je tady už varianta střelec dáma, věžka a to, tohle to už bude mat. Jenom jsem ukázal, že ten tah střelec na H6 je taky nepříjemný. No, jedna F4, dejme tomu, co by se stalo, kdybychom vzali toho jezdce. Tak určitě E5. A jak zabráníte matu dáma H7, dáma H8 s matem? Dejme tomu, když to vezmete, tak je to, tak je to jasný. A když třeba, já už nevidím tah, Zahráte G6, tak asi byste mohla, mohli obětovat na G6 vzetí, vzetí a to je výhra. Takže moc pěkný tah jezdcem na F4. Černý zahrál jezde na E7 a jezde na D5. Ta snaha je stále si otevřít tohoto střelce po nějakém vzetí na D5, asi bychom vzali. Stále nejde vzít tu věžku, protože je tady Strasbourg F6 a dáma H8. Dejme tomu, že se tady vezme. Tak je tady asi dáma H7. A možná střelec, ale tohle to určitě zavání vším možným, nejenom tím, že by to ten černý přežil. No, pojďme zpátky, protože Jesus E7, jezez D5, dáma D7, věž H6. Vzít to nejde, protože je tady šach na F6 a samozřejmě hrozba je věž H8. Po tahu jezez na G6 se černý vzdál. Pojďme se na tu partii podívat ještě jednou s menším komentářem a jenom si pojďme vychutnat, jak Jana Jacková porazila legendu světového šachu. Tak, jo. tak to dneska všechno. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Byla to opravdová šachová krása a budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famozně, ať vás šachy baví a někdy příště. Čau, čau, čau.